České a Slovenské federativní republice, a tedy i všem federálním institucím, zbývá už jen necelých 28 hodin života. Vítám vás u posledního a zkráceného deníku Československé televize. Česká vláda na svém dnešním zasedání vyslovila kromě jiného souhlas s návrhem na zřízení Rady celní unie a jejího stálého sekretariátu se sídlem v Bratislavě. Ministr financí Ivan Kočárník předložil návrh smlouvy mezi Českou republikou a Slovenskou republikou o zřízení celních přechodů na společné státní hranici a návrh smlouvy o ulehčení pohraničního odbavování. Vláda vyslovila s oběma smlouvami souhlas. Milí diváci federálního programu F1, chvilka loučení je tady. Když jsem se vracel do Československé televize po listopadu 89, ani ve snu mě nenapadlo, že tato instituce, která by v květnu příštího roku oslavila 40 let své existence, letos na Silvestra zanikne. Ale stalo se, s rozdělením státu končí svou činnost i Československá televize. Ještě pár zpravodajských relací, společný federální Silvestr, naposledy zazní československá hymna a značka ČST zmizí z obrazovky. Na uvolněném a rozpojeném federálním okruhu začnou vysílat národní televize. Dovolte mi proto, abych se rozloučil se všemi, kteří v tak velkém počtu pravidelně sledovali naše zpravodajské relace, abych se rozloučil i s těmi, kteří nás neměli rádi. Chtěl bych také poděkovat pracovníkům Československé televize, těm, které znáte z obrazovky až po techniky, za to, s jakou obětavostí a snahou zajišťovali federální vysílání až do posledních hodin našeho společného státu. Vám, milí diváci, si dovoluji popřát všechno dobré do roku 1993.